Takže vítejte u dalšího dílu The Red Show with Seven Names. Dneska jsem se umělé inteligence zeptal na film Pták s křišťálovým peřím. Opět napsala i roli pro hosta, takže opět vás uvítám i s hostem Yellow Killerem a něco vám povíme podle toho, co nám umělá inteligence napsala. Informace napsané umělou inteligencí nemusí být správné, to znamená, nezodpovídáme za ně. Vítejte u našeho podcastu, kde se budeme věnovat žánru Giallo. Dnes se zaměříme na jeden z nejznámějších filmů tohoto žánru, Pták s křišťálovým peřím. Film režíroval Dario Argento a měl premiéru v roce 1970. Zde s námi je Yellow Killer, filmový kritik, specializující se na Giallo. Dobrý den, díky za pozvání. Začneme tím, co dělá z Ptáka s křišťálovým peřím takový klasický Giallo film. Pták s křišťálovým peřím je klasickým příkladem Giallo filmu, protože obsahuje mnoho znaků, které jsou charakteristické pro tento žánr. Například záhadnou vraždu, tajemného vraha, erotické prvky a silný vizuální styl. Dario Argento byl mistrem vytváření napínavých scén a Pták s křišťálovým peřím je vynikajícím příkladem jeho schopností. Můžete nám poskytnout podrobnější pohled na hlavní zápletku tohoto filmu? Samozřejmě. Pták s křišťálovým peřím se zaměřuje na Sama Dalla, novináře, který se stal svědkem vraždy a snaží se najít vraha. Během svého pátrání se setkává s řadou podezřelých osob, včetně jeho vlastní přítelkyně a dalších postav. Hlavním motivem příběhu je motivace vraha, kterou sám postupně odhaluje až do svého nečekaného rozuzlení. Jaký byl vliv Ptáka s křišťálovým peřím na další Giallo filmy? Pták s křišťálovým peřím byl velmi vlivným filmem, který ovlivnil mnoho dalších Giallo filmů. Mnoho režisérů se inspirovalo Argentovým vizuálním stylem a jeho schopností vytvářet napínavé scény, například Mario Bava nebo Lucio Fulci, byli silně ovlivněni tímto filmem. Pták s křišťálovým peřím se stal kultovním filmem a dodnes je oblíbeným filmem fanoušků Giallo žánru. Rád se také zaměřím na zvukovou stopu filmu. Argento spolupracoval se skladatelem Ennio Morriconem, který složil pro film jednu z nejvíce ikonických Giallo hudby všech dob. Tato hudba je velmi výrazná a nezapomenutelná. A umožňuje tak výborně podtrhnout napětí a atmosféru filmu. Ano, skutečně. A co se týče hereckých výkonů? Herecké výkony jsou také velmi důležité pro to, aby Giallo film fungoval. V tomto případě se hlavní role ujímá Tony Musante jako Sam Dalla, ačkoliv pro mnohé diváky byla nejvýraznější herecká výkonnost v roli Julie, Samovy přítelkyně, kterou stvárnila Suzy Kendall. Její přirozenost a křehkost jí umožňují hrát v kontrastu s napětím a hrůzou, kterou film vytváří. A nakonec, proč by si lidé měli zhlédnout Ptáka s křišťálovým peřím? Pták s křišťálovým peřím je nejenom klasickým příkladem Giallo filmu, ale také se jedná o důležitý a velmi vlivný film v celé historii italského hororu. Film je napínavý, má úžasnou vizuální stránku a skvělou zvukovou stopu. Je to film, který by měl být viděn všemi fanoušky Gialla, ale i všemi, kdo se zajímají o historii hororu. Děkuji vám, pane Yellow Killer, za pohled na tento klasický film a jeho význam v Giallo žánru. A to je pro dnešek všechno. Děkujeme, že jste poslouchali tento podcast o Giallo filmech.
Takže bych okomentoval, co jsme vlastně se dozvěděli o umělé inteligenci o ptáku s křišťálovým peřím a potom bych k tomu přidal nějaký vlastní komentář z vlastní hlavy a ne z hlavy nějaké umělé inteligence. Co se týče toho ptáka s křišťálovým peřím, tak nevidím tady na první pohled, kromě jména hlavní postavy, což je Sam Delmas, ne Sam Dal, tak tam není žádná velká odlišnost od toho, jak je to ve skutečnosti. Snad jen bych poznamenal, že Mario Bava nebyl inspirován Dariem Argentem, naopak Argento se silně inspiroval Mariem Bavou. Postava vraha, tak jak je znázorněna v Ptákovi s křišťálovým peřím, hodně vychází z toho, jak vraha vypodobnil Mario Bava ve filmu Blood and Black Lace, 6 žen pro vraha. A jinak kromě tohohle tady žádné faktické chyby nejsou. Pták s křišťálovým peřím je samozřejmě základní kámen, jeden z těch základních kamenů žánru giallo. Nebyl první zdaleka, protože těch filmů tohohle žánru nebo tohohle typu vznikalo už předtím dost, ale byl to film, který trochu posunul vlastně to, jaké filmy to giallo byly. Protože Mario Bava natočil dva, pak se na nějakou dobu odmlčel a právě 6 žen pro vraha, určitě o nich ještě budu mluvit někdy, tak byl film s temným vrahem v černých rukavicích, který vraždí krásné mladé ženy. No ale na zbytek 60. let giallo byly spíš psychologické, lehce erotické thrillery, ve kterých nebylo moc násilí, spíš tamto násilí hrozilo. A takový typický příklady jsou třeba film Orgasmus, Carol Baker, což zní teda jako pornofilm, ale není, ale je to takový, řekněme, erotický thriller, a v němž má Carol Baker celou dobu pocit, že se jí někdo snaží zabít, ale žádné násilí, žádný vrah v černých rukavicích, žádné břitvy, žádná krev, nic, tam takovýho není. A tohle Argento změnil a právě Pták s křišťálovým peřím, jak už svým názvem, tak tím, co obsahoval, se stal vzorem pro další giallo filmy a tu velkou vlnu, která přišla v následných asi 5 letech. Tenhle film je z roku 70 a do roku 74 ty filmy vznikaly jak na běžícím pásu, než byly vystřídaný dalším subžánrem oblíbeným, a to byly Eurocrime filmy. Co se týče filmu, já jsem ho viděl dvakrát. Když jsem ho viděl poprvé, tak jsem zas tak moc do toho giallo zapálený nebyl. A dneska už teda taky nejsem, mám pocit, že už jsem viděl všechno zásadní, nebo většinu toho zásadního, už mi toho tolik zase nezbývá. Ale právě tenhle film mě přiměl k tomu, abych ty filmy začal schánět, sbírat a dívat se na ně ve velkým, takže tohle byl asi 8., možná 7. dokonce film, který jsem viděl z tohohle žánru. Asi tak 7 let potom, co jsem viděl tu Mrs. Ward, která byla první, jo. Takže během 7 let jsem jich viděl asi 7 a v následujícím roce jsem jich viděl asi 30. Udělal jsem několik giallo maratonů a giallo speciály na blogu a tak dále. Každopádně, když jsem ten film viděl po druhý, tak už mě moc nebavil. Jsou tam skvělé scény, ale příběh jako takový se mi přišlo, že se trochu táhne. Tony Musante není můj oblíbený herec nikdy a tady mě moc nebere. V podstatě z herců je nejsympatičtější Enrico Maria Salerno jako detektiv policejní, ten se mi tam líbí, ale je tam poměrně málo. No a Mario Adorf jako blázen, který žere kočky na venkově, to je jenom malá role někde zhruba v druhé polovině filmu. Rozuzlení je překvapivý, ale když to vidíte už po druhý, tak vám přijde, že to moc nedává smysl, jak to celé je. A to, proč se film jmenuje Pták s křišťálovým peřím, je tam naroubované trochu násilím. Ale dobře, u Argenta ještě ty názvy opodstatnění mají, u jiných autorů tam už si s tím ani hlavou nelámali, takže proč by se film Short Night of Glass Dolls nemohl jmenovat takhle, přestože v něm nejsou ani žádný skleněný panenky. Proč ne? Jinak film tady vyšel na DVDčku. Vydala ho teda společnost Řitkas, přičemž spojila dva alternativní názvy dohromady, takže z názvu Birdie the Crystal Plumage a z názvu The Phantom of Terror udělali jeden pták s křišťálovým peřím, Přízrak teroru. Je to asi jeden z mála giallo filmů, který se úspěšně hrály i ve Spojených státech v kinech. A docela fajn je, že na krabičce je
původní plakát. Fajn je, že film je tam italsky s titulkama a s dubbingem, který teda jsem neslyšel, ale je hrozný, bonusy tam nejsou. Vnitřně jen disk. Jinak pokud se nepletu z kolekce Daria Argenta, jak směle tady označili, tak Řídka vydala dva filmy. Tohle a Devítí ocasovou kočku. Další z Argentovy takzvané zvířecí trilogie, kterou natočil v letech 70-71. Jsou to zásadní filmy pro žánr giallo, ale vlastně ani jeden z nich teď už nemám úplně nejradši. Pak natočil ještě Tmavě červenou, ale o tý asi udělám zvláštní díl. A já myslím, že tohle nám stačí. Komentář nemusím se nějak dál vypovídávat. A zase někdy. Čau, čau.